třeba proti Astoně, bohužel jsme dostali 4 góly, je to 4-2, ale nevadí, kluci hráli dobře, byl výborná atmosféra, super, už se zvedáme, je to fajn. Všechno? Jo, všechno. Nic, že dodáš ještě k tomu? Tak dobře, rekapitulace gólů, góly dal Horáček a Rána, Vyla? Asi, já nevím. Horáček a Vrána! Yeah.